Krásný dobrý večer, vážení přátelé, diváci, vítáme vás u živého vysílání v rámci programu NeuroRestart Emoce 21 dní. A opět ve studiu vítám Moniku Urbanovou. Čau, Moni. Ahoj Jiří. Já vás také vítám tady při dnešním večeru, který bude naprosto nabitý. Ano, úplně nabitý, emočně vzrušující, co nás čeká. Za chviličku se propojíme Praha, Londýn s mým kamarádem a mentorem Sukim Vahivalou, což je miliardář, který mentoruje na peníze a úspěch nejbohatší lidi ve Velké Británii, a přijde náš kolega Josef Rezek, který bude simultánně překládat. Takže to je první část, která bude fantastická. Potom vás pozveme do NeuroRestartu Emoce, protože vlastně vyplouváme v úterý. Je to tak? Ano, je to tak. V úterý, což znamená dneska. A máme takový speciální bonus, abyste se rozhodli. Máme kvantový experiment a brány jsou otevřeny do pondělí do půlnoci. A potom se vrhneme na rozhovor s kým? No, s krásnou, úspěšnou písničkářskou Raduzou, která má velmi zajímavé názory a já se na ní moc těším. A také tam máme ještě další bonus. Vydržte až do konce, protože můžete soutěžit o její vstupenky na její koncert, který se koná 16.6. v Praze v divadle Kalich. Takže to je paráda, takže my teďkon pozveme Pepu Reska, propojíme se se Suky Vahivalou a jedeme. Děkuju, že jste s náma. Čau. Díky, těšíme se na Londýn. Yes, we are live, Suky. Thank you very much. Tak, přátelé, a děkujeme, že jste vydrželi technický problém, jsme zdařile vyřešili situaci a nyní pojďme rovnou na rozhovor se Suky Vahivalou, protože má nabitý program a má na nás zhruba 20-25 minut, takže toho pojďme využít. Suky Vahivala je můj kolega, spoluzakladatel se mnou ATL, Asociace transformačních lídrů v Evropě, a je to mentor miliardářů a propojuje velice zajímavý téma spiritualitu a business a spiritualitu a emoce. A my se vlastně dneska budeme spolu bavit a povídat si na to téma, to je energie v pohybu, emoce a peníze. A možná bychom začali tím, že se Sukyho zeptáme na jeho příběh, který začal tím, že vlastně v 21 letech vydělal svůj první milion liber, což je v přepočtu zhruba 40 milionů korun. Takže pojďme na to. Welcome, Suky. And for our comfort, I have a translator, Pepa, Josef Rezek, který bude překládat mě do angličtiny a z angličtiny do češtiny. Let's go. Tak, vítáme vás, přátelé, a můžeme jít rovnou na rozhovor. So Suky, can you please share with us the incredible story of your life, how you got your first million pounds in your 21st year of your life? Yes, sure. First things first, thank you so much for having me on air, and thank you, Yuri, my brother from ATL, another friend of mine, and obviously a very, very close connection. It's an honor to be sharing in front of everybody in Czech and other countries if they're watching. So if I could just ask you just to rephrase the question again, because there's a slight delay, if that's okay. Okay. Tak Suky se s náma chce nejdřív pozdravit, děkuji za tuhle příležitost, že s náma může být online a že může sdílet svůj příběh tady s náma v Čechách a i všude po světě, kde právě Suky vysílá. Tak já se zeptám ještě jednou Sukyho znovu na otázku, máme tady trošku zpoždění. So Suky, once again, thank you for joining us. I have this question for you, and it's about your life story and how in your 21 years of your life you managed to get your first million of pounds. It's an incredible story, so please share this with us. Oh, okay, yes, thank you so much. Okay, so basically, if I can just share in a little understanding, when I was around 17, 18 years old, I've been in, well, actually,
if I go back even further, I've actually been in business in some kind of a trade or communication with money, with connection with money on an energetic level since 7 generations of my life. So basically, my parents, my ancestral parents, my grandparents, my great-grandparents, etc., have all been in the same space of understanding business and communication with it within the integral realms of wealth. So I've been, I suppose, very, very honored to be born in my family, the Wahiwala family, and we have actually been in a position where I've been schooled in understanding business, trade, ambition, all these sorts of things, all integrated into the one place without even thinking about it. So with that in mind, just to set you a pre-frame, you carry on. Okay. Tak Suky chce začít ten svůj příběh zhruba v 17 letech, kdy vlastně Suky se narodil do rodiny, která už historicky, jeho rodiče, prarodiče a praprarodiče pocházeli z prostředí, který je hodně biznisový a taky zároveň spropojovali spiritualitu a peníze. Takže Suky se ve skutečnosti narodil už vlastně do vhodného prostředí a tam začíná jeho osobní příběh, jak on mohl byl svoje bohatství. OK, Suky, so we can continue your journey. Can you tell us more? Where did you... can you continue from the point? You were 17 years old. Yes, so if I go back a bit further, my very first trade that I ever, or business that I ever ran, was when I was around 8 or 9 years old, and that was actually in school when I decided I had these sticker books which I would stick football, soccer stickers in, and it got to a stage where those I used to fill mine very quickly because I had a bit more capital than most, and what I then started to do was to sell the completed books to my friends, and instead of them buying the stickers, the packets of stickers from the shops, they used to come to me and buy from myself. So it's been inherent in our life anyway. Okay. Tak Suky chce začít ještě o něco dřív. Říká, že svůj první obchod začal dělat ve svých 8 až 9 letech ve skutečnosti na základní škole, kdy vlastně sbíral samolepky sportovců a vytvářel vlastně kolekce, celou sbírku a ty pak prodával svým spolužákům, protože měl přístup některým informacím a některým možnostem, které ho spolužáci neměli, tak toho hned využil a už v 9 letech vlastně založil svůj první biznis. OK, can continue. Yeah. So at the age of 17, when I was still studying, I was doing my equivalents of A levels, which is 17 and 18 years old. I actually started to take over and assist with one of my father's family businesses, which is actually a retail shop, where we sold hardware and cookware, giftware, etc. Okay. A v 17 letech Suky se vlastně stal asistentem v práci nebo respektive v podniku svého otce, kde prodávali především zboží, jako je bílá elektronika nebo běžná elektronika, a tam začala jeho práce na svém vlastním projektu. And what we then did is basically I was, if you can hear me, sorry, and what I then did is at the same time started to evolve that business around 18, 19 years old, and we took the turnover to around £800,000 from inception, from when it was a very young business up to £800,000 in UK sterling. So we actually did some business, and I did wholesale. We used to manufacture, and we were selling to other retailers and shopkeepers and restaurants for their cutlery and pots and pans and things of this sort of nature. Mm-hmm. A Suky říká, že ve chvíli, kdy on se dostal do biznesu, tak z malého vlastně rodinného podniku předělal celý ten podnik během 2 let a podařilo se mu vyvinout vlastně velký biznis, velký obchod a prodával vlastně ve velkým zboží, nádobí, věci prostě do restaurací a udělali vlastně z toho velký obchod a tím posunul laťku celého biznisu o 2 třídy vejš a už asi 10x se zvýšil obrat celé společnosti. Okay, Suky. So for me, thank you. And for me at that age, I became quite a driven person. So I'd just be up in the morning and out from early hours of the morning till late hours at night, and I was also handling and controlling one of our, it was basically we had a residential home for the elderly that was converted into a hotel. So I used to manage the hotel also in the evenings before I went home.
and in the mornings before I went to the shop. Suky se stal hodně angažovaný během této doby a vlastně mezi 18. a 19. rokem svého života už stával velice brzy ráno a vracel se velmi pozdě domů a celý ten čas věnoval buď práci na tom obchodě, na práci na rozvoji toho biznisu, anebo potom pomáhal vlastně s prací se staršími lidmi, kdy vlastně převzali domov důchodců, který postupně předělávali také na hotel, ale zároveň byla tam bylo celé křídlo věnováno důchodcům, takže od rána až do večera pořád pracoval, pořád jel a měl jasnou vizi toho, co chce dosáhnout. Okay, so you can continue. Thank you. And so with the same context, the question was that basically I became very successful quite early in my life with God's blessings and the honor of nature and the universe. What I ended up doing basically was becoming, I think personally, a bit of a driven self, maybe a little bit more arrogant than I am today, in the sense of I don't think it was a positive thing. And I was blessed to have my mentors around me, my loving mother and father, who noticed, my father noticed that I was a person who was very driven, achieving with God's blessings as much as I possibly could, but it could well have been the opposite. And my real leverage for myself was a growth within me. When my father turned around and said to me, he said, son, I appreciate you've done all what you've done, you've achieved, you've created businesses, you've run the business, you've grown it, but what next? So the big question in my life was, what next? And this thought actually went through my brain quite consistently, and it sort of like agitated my brain, and it kind of saved my life, because then I turned around and realized that there was more to life than just money. Suky říká, že když prošel tímhle svým obdobím, zjistil, že se stal z něho hodně člověk, který má vysoký tah na branku, dokáže věci zařídit, dokáže se o věci postarat a dostal se vlastně do bodu, kdy se stal, sám říká, trochu arrogantním. Dneska by řekl, že byl hodně arrogantní a určitě víc než dneska, ale zároveň děkuje vlastně svým mentorům, svým rodičům, když vlastně za ním přišli a řekli mu, děkujeme Suky za to, že si postavil tyhle ty biznesy, že si rozvinul celý ten obchod, dostal ses až takhle daleko, děkujeme ti za to moc, ale teďka přichází velmi důležitá otázka. Co chceš dělat dál? O čem je tvůj život dál? A Suky se musel hodně zamyslet a jeho tato otázka mu zněla celou jeho hlavou a nedala mu spát. Potřeboval jasně vědět, co chce od života. A tehdy zjistil, že život je víc než jenom peníze a práce. Okay, continue, Saki. Okay, so then, if you can hear me or see me again, that's a slight frozen there. Yeah. You can hear me? Okay, good. So basically what happened thereafter in my life is I decided that there was more to life and there was more humility to life that we needed to learn. And thus I went on a journey to create businesses in multiple different arenas. At the age of between 19 to 21, we created a brand new business where it was electronics and car audio. So I sold electronics, car audio, as well as the other items of the business, so the household, DIY, painting, and that sort of things. At the same time, we started dispatching and wholesaling into the catering business, so restaurants. So that's principally how I started the very first business and in that space of the first million, and also started investing in property because that's a very important part of my life. Po téhle z té zkušenosti, po té práci sama na sobě, Suky se rozhodl, že dá tomu životu, co to půjde, a vydal se vlastně na úžasnou cestu a mezi svými 19. a 21. rokem vlastně založil nový biznis na elektroniku, na audio do aut, a pak na rozvoj vlastně malování v domech, investování a nakupování ve velkým a vytvořil takhle vlastně svůj první velmi úspěšný biznis sám, bez cizí pomoci. You can continue, Suky. Thank you. So on that journey, I carried on building a business, and I must share very, very importantly for myself, more so than anybody else, I needed to understand that when I use the word I, it's not really I with arrogance, it's actually I because people will not understand
what I'm talking about unless I use the word I. So I am a strong believer of whatever I am within me, and this is to do with my British, my Sikh religion. I'm a British-born Sikh entrepreneur. Basically, whatever I am within me is not mine. Whatever I have within me is God's or the universe's anyway. So on that basis is why I'm sharing the word I, just so that you can relate to it. If you just share that. Mm-hmm. Suky se s náma chce podělit o jednu důležitou poznámku. Kdykoliv mluví o sobě, o svém já, tak chce upozornit na to, že to je v trošku jiném smyslu, než jsme tady zvyklí. Jde především o jeho náboženství, o Sikhové, což je indické náboženství, tak říká, že je důležitý, aby jsme si uvědomili, že kdykoliv používá slovo já, tak má mysli, že tím slovem já označuje cokoliv, co je uvnitř jeho samého, tak si uvědomuje, že není jeho, že to je dar z vesmíru, univerza, cokoliv, co on sem přišel vykonat, je v podstatě jakým poslem, poslem toho univerza a skrz něj vesmír tvoří. Takže to je vždycky, když on mluví o slově já, znamená to v podstatě tohleto. A teď já bych do toho možná vstoupil, že se zeptáme. Suky, I would like ask you right now in this point, which is very important for us, for me. A tahle věc je nesmírně důležitá, protože vlastně všichni, který znám na té vrcholové úrovni biznisu, opravdu všichni, a i toho biznisu, který vlastně tvoří a peněz, který tvoří ta božská část peněz, tak mají vysoké spirituální zázemí, což znamená, ví, že nepracují sami, takzvaně. A já se tady chci zeptat Sukyho, jakým způsobem on vnímá to propojení božských peněz jako tvořivost a toho podnikání, protože to pro hodně lidí je oddělený, že mají pocit, že peníze a nějaká spiritualita nejdou dohromady. Zvládneš to? Okay, Suky, so we like to stop right here and give you this question. How do you feel about money and spirituality? How these two things, which is for many people separated and they cannot see a way how these things can work together. Although there are many, many businessmen on the top level that have right this connection between spirituality and money and about their mission right here on Earth. So what is your take on this topic, the money, spirituality, and business? Firstly, I'd like to thank you, Yiri, for asking such a great question, because this is so important to my life and for others as well. It's the answer to the question, if I can just rephrase it, is basically what it is. Business and spirituality are two separate entities, or should they be seen separately, or should business be ruthless and should spirituality be totally the opposite way? So if I just let you translate that. Okay, I'm back on. You can continue. Suky se ptá, nebo rád by, děkuji za tu otázku, Jirko, a rád by tady přeformuloval tu otázku. A se ptá se vlastně, jestli business a spiritualita, jestli jsou to vlastně odlišné věci, anebo jestli je to jedna a tatáž věc, akorát nahlížena z různého úhlu pohledu. Tak, OK, Suky, you can continue. We have stopped the business. Okay. So in my things. You can continue. So in my opinion, and I mean in my humble opinion, it's only from my own experience, and most importantly from what experience we've been given by my lineage, my family, my parents, my father, my mother, and obviously our faith as a Sikh, there is no separation between money, spirituality and energies as a whole. They are all the one, because the common denominator between business and spirituality is you as a human being. So as a human being, we hold ourselves, a business is an activity of ours, spirituality is not an activity, spirituality is a necessity, it's a inner light that makes us live and live life as a whole. So the first thing is much the same as we have to have water, food, and other nourishments. We also should and need to nourish our inner soul as well in the same context. Okay. Suky říká, že podle jeho názoru, a je to taky názor jeho rodiny, anebo názor, který může vycházet z jeho víry, tak říká, že vlastně neexistuje žádný oddělení mezi biznesem a spiritualitou, a že vlastně jde o trošku
jinou věc to, nebo jiný pohled na to samé. Business jako taková věc je aktivita, je to věc, kterou děláte, které se věnujete. Spiritualita na druhou stranu je něco jako potřeba. Jako potřebujeme jíst, dýchat, a mít světlo, vodu, a tak stejně tak potřebujeme nějakým způsobem krmit naši duši a potrava pro duši je spiritualita. Okay, continue, Suki. So basically, if you try to remove spirituality from your life or God, you know, or whichever element you'd like to see, ether, the world, the universe, all are correct, there's no wrong. If you try to remove this, then slowly, slowly, your nurture of your life, you will actually reduce your inner energy anyway. So it's very much important, very important for you to nourish all aspects of your life and of your body, of your mind, of your soul as well. So in context of this, with reference to money, money itself, or as I understood it, in business and money, they can't be separated, because I have an example of, when you're ready for the next question, I have an example of how money is simply energy. And the reality is that it is an energy that is uncontrollable. It's not something that's in your control or my control in a humble way. It's on a journey of its own. You know, money has its own little flow and its own little way of going through life. Nobody owns money. Money is just an energetic field that comes your way, and as it arrives in your life, you should do something with it. When I was younger, I was around 16 years old, my father said to me, he said, son, you don't own money. Money is in its own journey, and all you've got to do is to do something with it. Your responsibility lies with God, with the universe, that when it's in your possession, that you do something positive and something reactive that can change other people's worlds as well. Thank you, Suki. Tak Suki říká, nebo pokračuje v této své myšlence, že když se pokusíme odstranit spiritualitu ze svého života, tak je to přesně, jako bychom přestali jíst nebo přestali přijímat vodu, přestali přijímat energii do svého života, takže celková naše energie půjde pryč, půjde dolů. A peníze jako takové nejsou nějakým způsobem odděleny ani od spirituality, ani od biznesu. Nemůžou být odděleny. Peníze jsou energie a nemůžou být odděleny od žádných z těch aktivit. Je to energie, kterou nemůže nikdo vlastnit a nemůže ani nikdo řídit. Je to prostě energie, která nějakým způsobem se vazbí a je jenom na vás, co s ní uděláte, ale nepatří vám. Když jemu bylo 16 let, tak za ním přišel jeho otec a říká, Suki, nepatří ti peníze, nevlastníš peníze. Ty jediný, co můžeš udělat, tak se rozhodnout, co s nima uděláš. A je na tvý odpovědnosti, je na tvém propojení s Bohem nebo s vesmírem, a aby to, co s nima uděláš, bylo co nejvíc pozitivní, aby to mělo co největší dopad na život tvůj a na život lidí na této planetě. A tady já zase vstoupím. I will ask you again. May I, Suki? Right? Good? Yes, I'm honored. Okay, thanks a lot. A my vlastně se Sukim to vnímáme velmi podobně. Nenáhodou jsme spolu zakládající členové ATL. A já vlastně jsem byl velmi nadšen, když jsem Sukiho objevil a když jsme hovořili o těchto těch principech bohatství a sdílení energie. Je tady důležitá věc. Tady se dostáváme k propojení těch emocí a peněz, protože peníze nevlastníme. Ale tohle je důležitý moment, že nevlastníme peníze, že peníze používáme jako proud. A stejně tak nejsme naše vlastní emoce, což lidé říkají, že jsem smutný, nebo tak stotožňuji se s emocí. Ale stejně jako peníze, emoce musí proudit. A moje otázka na Sukiho je, jakým způsobem vnímá emoce, energie v pohybu a peníze, a jestli by nám mohl dát nějakou ze svých rad, protože Suki je mentor, to znamená na rozdíl od koučování, kdy kouč vás jakoby se vás ptá, tak mentor vám opravdu dává rady. Cenné rady, které mě velmi pomohly. Dostal jsem mnoho rad od Sukiho, které mě pomohly na mý cestě. A já bych chtěl Sukiho požádat, teď to formulujem, energie v pohybu, emoce a peníze a nějakou radu pro lidi, jakým způsobem si tohle uvědomit, že peníze a emoce mají podobný základ. A jak na nich neulpívat a jak si nepřivlastňovat ty negativní emoce. A pak tady máme od Sukiho dárek a budeme muset končit za chvíli. Dobře. Okay, Suki, so this is another question we have for you, and it's regarding the
connection between emotion and money, how these two things are very similar in their nature. As Jiří points out, emotion also does not belong to people. They tend to say it, I am sad or I am happy, but in fact it's just emotion that's passing by, it's not your to own. So the question is, what is it that you see in both money and emotion, how these things work together, and if you can give us the free advice from a mentor who mentors best businessman in England regarding money and what to do with it. Thank you. So again, honest truth is another very, very good question. I'm so amazed at how deep the questioning is. Thank you very much, Yiri. So in reality, I'm afraid is the truth is that money is running its own energy and it's running its own field. Your own emotion, exactly as you just said, when people say, I am something, I am sad, I am happy, you're never any of those things. You're actually in the energetic field and flow. So it's an emotion. So emotions are energy in motion, as you know, and that basically is exactly the same as money in motion. Yeah. So the question, the way I would like to answer this, if I may, is money itself is a really natural part of life. So many people that I speak to in the world, and a lot of them actually are very heavy keynote speakers. A lot of them are change makers on the planet. How long we got frozen? Sorry? We are still frozen. Uh-huh. We get lost connection a little bit. Can you please repeat okay, it? Okay, can where can we the money. I can hear you. Okay, so we lost you where you were talking about money being the natural part of universe. Yeah. So money is a natural part. Thank you for that. Money is a natural part of the universe and a natural part of our human nature. And I will share this in another analogy if I can. But it's something that a journey that I've been gifted with, trying to share with so many other people who are on the journey of creating change in the worlds of others as well. So other keynote speakers, other world change makers, other philosophy, brain, mindset changers, other world set type people. Not just business people. So this is the people that I work with. Okay. We got frozen again. So we have lost you when you were talking about people doing the difference in the world, doing the change they want to see in the world. Mm-hmm. Can you hear me? Mm-hmm. Yeah. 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 Okay. Now. I will try my best to keep it going, and we'll see if technology sticks with us. So basically, I endeavor to try and I work with people who are in business as well as people who are in their own personal journey. They are about to start a business. They are change makers on the planet. So all spectrums of people, people who are working, who want to start their own business as well, I try to help everybody. Because money itself is very natural. So if you bring it up to here, then I'll translate it. If you translate it to here, then I'll move to the next section. OK. Tak Suky děkuje za tuhle tu výbornou otázku a chci zdůraznit, že stejně jako peníze, tak i emoce vlastně nám nepatří. Je to skutečně nějaké pole, vytváří svoje vlastní pole, do kterého my se dostáváme, do toho toku emocí nebo do toku peněz, do takzvaného flow. A tomhle s tom můžeme nějakým způsobem fungovat. A emoce jsou energie v pohybu, stejně jako peníze jsou energie v pohybu, v tomhle tom jsou velmi, velmi podobné. A peníze jsou přirozenou součástí tohoto světa, jsou přirozenou součástí univerza, je to energie. A Suky vypráví o tom, jak vlastně skrz svůj život, skrz cestu, kterou podnikal a skrz lidi, které poznal na různých částech planety, když mluvil s různými lidmi, především s lidmi, kteří nějakým způsobem chtějí změnit tenhle ten svět, chtějí změnit nastavení, myšlení lidí, chtějí udělat nějaký dopad ve své komunitě, ať už to jsou biznismeni, ať už to jsou spirituální vůdci, nebo jednoduše lidi, kteří prostě chtějí začít znova, tak s nima řeší přesně tuhle tu otázku, co jsou peníze a jak je vnímat a jak s nima pracovat. Tak Suky, we can continue in this point that you have met these people who are being the change in the world. Yeah. Sorry, yes, yes, okay. So basically, if I can just share a little story, if I may, of how I understand money to be and how I've been taught money to understand to be.
If you can imagine, you're holding basically a note, whether I think it's a euro over there as well in Czech. Mm-hmm. So if we look at this note, in my case, I've got a 5 euro in my hand, and if you think about it and you look at it and you actually feel the way the note actually is, you'll notice that there's ridges on here, but primarily this is made of paper. And so paper itself is made up of mostly cotton pulp and also tree sap, so tree bark, yes? So wood itself is a key part of this piece of money. If you can translate to here. Suky se s náma chce podělit o tenhle svůj příběh toho, jak vnímá peníze. Takže takový úkol pro vás, zkuste si představit, že držíte bankovku, nebo si ideálně vytáhněte bankovku, dejte si ji do ruky, protřete si ji mezi prsty, abyste ji cítili. A jde o to, že tato bankovka, ale peníze, jsou vlastně natištěny na papíru a papír, na kterém jsou vlastně, který se používá v bankovkách, tak je samozřejmě ze stromů, je ze dřeva, je z bavlny, a je z různých složek z přírody. A teďka nám Suky k tomu říct, co řekne dál. So we can continue, Suky. We have this note in our hands. Yeah, so basically if you look at the note in your hands, you'll see this is paper. Now paper is, you could say, is a part of a tree. It's a natural substance. It's nothing more than nature. So if you look at paper, one would say, what exactly is paper? So paper is a tree, but the tree has, in theory, gone through photosynthesis and has created one ring of energy, a paper-aged ring of the tree every single year. So every single year, the tree itself gets wider and wider and wider, the main trunk. And if you think about it realistically, what this actually is just a storage of sunlight, because photosynthesis is translating the sun's energy into the tree. And then the tree, we slice it and turn it into thin sheets of paper. So in essence, this is no different to a bit of sunlight. And really what we're doing is we all have the same undivided attention and also right to the sunlight as everybody else. So this is basically exactly the same as sunlight. So this is sunlight energy that in theory we are actually trading. We're trading with each other. I send this to you over there and you'll get it back to somebody else and spend it with somebody else again. This is why it is uncontrollable. This is why you don't have the right over money, and this is why it is always going to run its own journey like your emotions do, and Yiri's the master of this conversation. But in my humble view, that's why money runs its own journey, because it's sunlight, and sunlight is uncontrollable in that context. Even if you take it to the next stage of talking about energy as electricity instead of like trees, because nowadays it's not paper, it's going electronic on the computer. The reality is that's still fueled and powered by energy, which is man-made, but man-made by burning fossil fuels of some kind. And all of this, with respect, is still burning the same prehistoric stored energy from a tree, which is coal, and from animals, which are fish, which is oil at the bottom of the sea. So principally, we are still burning prehistoric stored sunlight energy to create the energy, the electricity to run our computer, which then we see figures, which equates to the 5 euro that you're looking at over here on your bank account. Does that make sense? Okay. So hold on. Tak Suky by rád pokračoval v tohle vaší představě o penězích. Co to vlastně je? Držíte v ruce bankovku. Bankovka je stvořena z papíru a papír je vyroben ze dřeva, v různých složek dřeva. Co je vlastně dřevo? Dřevo je vlastně zásobárna sluneční energie. Každý rok ten strom naroste a vlastně vytvoří zásobárnu energie a až je dostatečně tlustý, tak my ho pokácíme, vyrobíme z něho papír. Takže ve skutečnosti ten papír, ty peníze, jsou vlastně jenom předávání si, ty peněžní energie, předávání si slunečního svitu. Nic víc, jenom je to pořád ta stejná věc. A stejně tak to můžeme rozšířit i tady na energii, kterou tady máme, nebo počítač, na který se díváte. Energie, která k tomhle tom běží, tak je většinou vyráběna ze spalování fosilních paliv, což je ve skutečnosti zase jenom uložená energie ze slunce. Takže celou dobu tady vlastně měníme jednoduchou věc. A to je důvod, proč to nemůžeme nikdo vlastnit, nikdo to nemůžeme řídit, proč peníze, stejně jako emoce, budou mít vlastně svůj vlastní průběh, svůj vlastní dráhu, po který si poběží, ať už tady budem nebo nebudem. Okay. Teď do toho vstoupím zase. A Suky,
Mnohokrát děkuji. Budeme muset končit, protože už nás naplněný čas a vypršel víceméně, ale já jsem tě chtěl poprosit. Teďkon vlastně pro hodně lidí velký moment, velký aha moment, peníze i emoce, přesto vlastně potřebujeme sluneční energii, přesto se nám emoce dějou, stejně tak potřebujeme vyměňovat, směňovat peníze. Já mám takovou, nechci říkat poučku, ale vztahy, stejně jako ta energie, protože to jsou vztahy, že? Mezi sebou si vyměňujeme energii. A vztahy se neřeší, vztahy se dějou. A nemyslíš si, že je možný trénovat nějakým způsobem to, jakým způsobem můžeme vstoupit do toho proudu a usměrňovat ten proud tak, aby jsme mohli být jeho součástí, tak jak to třeba děláme v neurorestartech? Okay, Suki, thank you again for this answer. And we are about to end this session because our time is going to be up pretty soon. But still, once we have you online, we have this question for you once more. As with money and emotion, Rishi says that it's like in relationships, because you cannot control relationships, you don't solve relationships, the relationship is happening, it's just happening. The energy is flowing, the energy is happening on its own. So the question is, if it is possible for us to get some training, for example, and how to get more into the flow with the energy, with the money, so we can somewhat steer the energy that we actually need for our own lives. So what's your take on that? Oh, wow. This is so important. Okay, we got frozen again. It's important. I mean, yeah, go, you're back. You're back again. Je to důležité. Tak. Got it? Yeah. Go ahead. Can you hear me? Okay, so Yuri, first things first, absolutely another deep and tight question, so well done. Basically, you can imagine that without a doubt, every human being has that right to inner change. I'm just blessed to be on this journey with you, and thank you very much for selecting me. I know we're coming towards the end, and I just want to share something to yourself. The question that you just asked a moment ago, if I'm correct, can you just repeat it again so that I can actually re-understand that, because it broke while she was explaining it to me. Mm-hmm. Okay. So the question is that if this is possible from your point of view to get some training into how to get more into contact the flow of the energy, so you could steer somehow the flow itself, so you get more blessed with the energy and you can use it to create whatever you need to create. So the question is, you can be trained to be better in this stepping into the flow. Wow, what a lovely question. So yes, I genuinely believe, and I know Yuri's got his neural restart focus in his head and how he's taking the world by storm with his knowledge. I'm just sharing on a very personal level. There is a link that I've given Yuri and the team at Inner Winner, and that basically is a / is one of my keynotes that I've delivered exactly on this point of how to get yourself into flow to take advantage of the best part of the energy that runs through your body and your mind. So in context of this one, if I can just share that one of the key things that I've learned over the years to get into flow, to allow myself to be the best I can possibly be and to have endless focus and endless energy, endless emotional control or push within relationships, which I'll cover in a second. But the first thing is that I've always found that the first thing I need to understand is myself. So the gift that I've given you humbly is actually a keynote that I delivered specifically on people understanding who they think they actually are. So the first thing they should do is take a psychometric test. I think Yiri has one as well. So they can understand their own learning patterns to start off with. Because the moment you understand your own learning patterns is when you get true liberation of your own personal energy and focus. And that's when you can take good decisions consistently without feeling drained. So in context of that, if everybody wishes to please view that keynote, they could understand, I cover 4 simple psychometrics so that an individual can learn themselves before they get into flow. But even when you talk about relationships in English, in the Latin context of the language we have, is relationships means relating kinship. So when you bring those two together, a relationship between husband and wife is a constant evolution of energy
of love and attention, which is energy as well, but it's about the interaction that they deliver to each other and how they relate to each other. Because the moment we stop relating to each other is when the problems come. And that's exactly what Yuri is talking about. And I would be humbled at some stage to share my thoughts on stage, maybe in Czech, if there's ever any need to. If you can translate that, that'd be wonderful. Okay. Suky říká, že odpověď na tuto otázku je trošku zajímavější. Podle něj je to nejlepší, co člověk může udělat, ten klíč k tomu, jak se dostat vlastně do flow, jak mít přístup k nekonečnému zdroji energie, ať už to se v penězích nebo ve vztazích, je poznat sám sebe. A za tímhle účelem se s náma podělil o jeden link se svýma materiálama, kde jsou 4 důležitý body, který by člověk měl nějakým způsobem zpracovat, když chce vstupovat do flow. A důležité je, že když se člověk jednou vydá na tuhle cestu, tak nejenom, že nikdy nekončí, jak Jirka rád zdůrazňuje, je to cesta ke svobodě, je to cesta k osvobození sebe sama, a tak, aby člověk mohl dělat konzistentně dobrá rozhodnutí, která ho činí svobodnějším a dává mu více energie. A stejně tak to platí i o vztazích. Podle Sukyho vztah to je vlastně interakce energie dvou lidí. A ta energie pořád teče, pořád se vyměňuje mezi těma lidma, a jakmile se přestane ten tok, tak vzniká problém a celá ta věc se zastavuje a umírá. Takže stejná věc o penězích, emocích, vztazích, je to všechno o energii a o toku té energie a jakým způsobem vy dokážete s tou energií pracovat. Takže přátelé, my moc děkujeme. Ten link, kde Suky dává vlastně ty záležitosti jako dárek pro ty z vás, kteří se dívají, najdete teďkon na těch vysílacích stránkách. Takže moc děkuju, Suky, děkuju za sdílení, děkuji za tvůj příspěvek a to s tu sluneční energií, to bylo úplně fantastický. Moc děkujem a těším se, že se brzo opět shledáme. Ahoj, brácho. Thank you, Suky, for your visit and for being here with us today. Thank you for your message and how you shared the sun energy being the same thing as what we are using in money and whatever we using actually. So again, thank you very much and have a very nice evening. Thank you very much and yakuyam as well. And I will look forward to meeting you yourselves in Czech sometime soon, and I hope I've humbly shared some of my thoughts that have been helpful to you. God bless. I look forward to seeing you soon in the future. Tak Suky nám děkuje a těší se na nějaké živé setkání tady v Čechách s námi všemi, kteří jsme se tady dívali, a s dalšími lidmi. A děkuji ještě jednou moc za toto setkání a žehná nám. Takže děkujeme a děkujeme Sukymu a vy si teď prosím vás a obnovte stránku. Znovu klikněte a jdeme pokračovat do vysílání. Děkujem. Děkuju moc, já se s vámi loučím. Tak, krásný dobrý večer, takže jsme to všechno zmákli. Měli jsme akademickou čtvrthodinku, ale už jsme zpátky na začátku vysílání. Tak, tohle to byl Suky Vahivala. Můj kolega z Asociace transformačních lídrů, kde je hodně lidí, které znáte třeba z filmu The Secret, tajemství, jsou tam kvantové věci. Tenhle ten člověk se s náma podělil o přesně tu zajímavou věc z hlediska emocí a peněz. A mně se hodně líbil ten příměr těch peněz jako solární energie, jako energie, která vlastně je sluneční a která nás nabíjí a nějakým způsobem náma proudí. A Suky tam řekl jednu důležitou věc. On měl tu příležitost, že vlastně vyrůstal v bohatém prostředí. Ti Sikové, to je vlastně takový náboženství z Indie, který nosí ty turbany na hlavě, a jsou to Indové, který v Británii patří k takzvané high class, což znamená, ty Sikové tam opravdu dokážou velmi dobře spravovat majetky. A to Suky to má v programu, on to má v tom programu v hlavě. Tady jste viděli, jak pro ně ta otázka, jestli to je peníze a spiritualita, oddělený, vůbec nechápal. Říkal, no, on vlastně celý ten jeho úspěch, stejně jako můj úspěch v neurorestart penězích a vůbec i v emocích, spočívá v tom, že říkáme těm lidem, to není oddělené. To není oddělené. Peníze jsou flow a ta vaše emoce
A ta vaše emoce je to, co se vám děje, to, co probíhá. V momentě, kdy začnete ulpívat, začnete ten biznis a ty peníze a tak tlačit a řešit a přivlastňovat a bojovat a začnete se stotožňovat, já jsem loser, nebo já mám peníze, nebo já nemám peníze, tak začnete dělat základní prohřešek, určitý sluneční energie. Být vůbec věřící ve smyslu v Boha nebo v univerzum, to jsou prostě zákony kvantové fyziky. Neurodestart propojuje tři ty věci, spiritualitu, kvantovou fyziku a aplikovaný neurovědy. A mně se tady líbí velice to, že vy vlastně můžete řešit ve svém životě jenom čtyři věci. Je to tak, Moni? Vím, že tam usilovně datluješ, všechno v pořádku. Jo, dneska už ono je před velkou bouří, jo, takže prostě za chvilku bude velká bouře. A jsou čtyři kvadranty života, který můžete nějakým způsobem vám energiema proudit. Není jich víc. Je to právě peníze a zdraví, to je kvadrant prosperita. Pak je to práce a spiritualita. Pak je to čas pro vás, čas, který věnujete sami sobě a svýmu růstu. A pak jsou to vztahy. A tímhletím, těmhle čtyřma kvadrantama probíhá celý náš život energie v pohybu, peníze v pohybu, vztahy v pohybu, zdraví v pohybu. Všechno se to točí a všechno to poměřuje to, co máte v programu v hlavě, to, co pouštíte přes srdce a to, co děláte ven, neboli to, co s tím děláte. A to je celý fígl. Dřív se o tom mluvilo jako o osudu, někdo jako o karmě, o tom mluvíme jako o programu a programování. A celý neurodestart je vlastně vysoce úspěšný systém, jakým způsobem můžeme přeprogramovat a stát se pány toho našeho programu a vstupovat s pokorou do flow, do toho proudu. Jo, dělá to docela, teď někdo se jádřil fičák v tom životě, že to přeprogramovává tu realitu, protože my si tvoříme tu realitu tam venku. Je to fascinující cesta, naprosto fascinující cesta. Neurodestartem už prošlo přes 12 000 lidí a vlajková loď Neurodestart Emoce teď vyplula úplně na cestu. Zítra vlastně 0. den a v úterý otvíráme první den 21 dnů. Bude to veliký, bude to velká věc, fantastická záležitost a já vás teď chci pozvat do toho programu a uděláme spolu jeden experiment. Pak předáme slovo Monice a pustíme Radusu. Ten experiment je následující. My vám tady teď dáváme nabídku, možnost, abyste s náma se ponořili do té transformace a šli jste s náma 21 denní cestu Neurodestart Emoce. Děláme tam velice zajímavé akční věci, akční techniky a Monika tam přidává epigenterapii, což je vlastně záležitost vysoce praktická. Nejsou to takový jakoby povídání, je to něco, co můžete okamžitě zbavit se bolesti, zbavit se emočního utrpení, emočního lpění. Chceš to něco doplnit? Ano. Tak. Ne, prostě, ty nás budeš trápit dneska. Tak dneska nás technika trápí. Já po tobě skočím, až to. Nicméně jsem chtěla říct, že epigenterapie jede k jádru věci a řeší skutečně ten problém. Není to jako u lékaře, kdy prostě řešíte až nějaký následek, ale my jdeme, vracíme se zpátky a řešíme tam, kde vznikl ten problém. Takže je to praktická věc, každodenní použití. Jo. Je to jako houska na krámě, kterou denně prostě používáte a ono se vám to stane takovou jako esencí, kterou si budete aplikovat a uvidíte, že vlastně ozdravíte nejenom svoji mysl, ale změní se vám realita, změní se vám tělo, změní se vám zdraví a změní se vám vztahy. Moni, ta realita právě se vám změní, protože si ji vytváříte. Jo? Ona se vám nezmění, ona se vám transformuje. To je ten rozdíl, který vlastně tady tak, já jsem teďkon už úplně rozrušený, jo? Protože prostě to chci už opravdu vykřičet do světa, aby to lidem došlo. Já jsem teď byl sprostej na jedné akci, omlouvám se, kdy prostě tam furt lidi řešili, jestli mají peníze, nemají peníze, jestli je správný mít peníze a tak. A já jsem říkal, tak už to do prdele pochopte. Mít peníze nebo nemít peníze je totální holej nesmysl. Peníze nemůžeš vlastnit. V momentě, kdy je pustíš, že je nevlastníš, tak oni k tobě chodí, protože je to energie v pohybu. Stejně tak ve vztazích. Když neříkám, že mám
s někým vztah, že to je můj muž, moje žena, můj život, ale nechám se proudit. Což znamená, ty vztahy se dějou, začnou se dít zázraky, začnou se transformovat ta realita. Což znamená, začnete se uzdravovat, to jsou ty zázraky, jako, že opravdu já jsem viděl na vlastní oči na seminářích epigen terapie, že prostě chromí odhodí berle. Proč? Je to zásluha Moniky mě, že bychom dělali na vás jako takhle? Ne. Je to to, že ty lidi opustí ten program trpitele a to, že prostě musí trpět, nebo se jim to musí dít, pustí to, uvolní to, restartují to a pak můžou odhodit berly. A já vám tady teď říkám docela neuvěřitelné věci. Já to vím. Ale 12 000 lidí už má hmatatelné výsledky v jejich životě. A my máme teď možnost společně nastoupit do NeuroRestart Emoce, a dneska je vlastně poslední možnost, poslední 24 hodin vstoupit do programu NeuroRestart Emoce. A aby jsme vám to ulehčili, tak jsme pro vás připravili takový malej výčet. Za prvý, ano, ten program stojí peníze, protože ty peníze je výměna energie. Když je něco totálně zdarma, zadarmo, tak to prostě nefunguje, protože tam není výměna energie. Takže vyplatíte za ten program, aby ten program pro vás mohl fungovat. Ta cena je 4950 korun za celý ten program, doživotní členství. A teď prosím vás, přečtěte si to na té stránce, já tady nebudu ztrácet čas, že bych vyjmenovával všechny skvělé věci, které tam máte. Je to opravdu zlomek, je to pakatel toho, jaká je hodnota i terapeutický hledisko všech těch epigen terapií, které tam jsou. Stojí 4950 korun. Jako bonusy dostáváte v hodnotě 9400. Což hodně lidem přijde na hlavu, protože když zaplatí 5 000 a 10 000 dostanou, tak je to opravdu tak. A nejsou to prosím vás nějaký bonusy typu, že někdo napsal e-book, jsou to bonusy živých akcí, což znamená, některé věci nemůžeme udělat online, pořád ještě potřebujeme živý akce. Takže živá akce se mnou, firewalking, přechod přes žavý uhlí, a s Monikou živá akce epigen terapie, kdy vlastně mnohé z vás budeme brát na pódium a uděláme tam s nima tu terapeutickou práci. Bude to jako vysoce zajímavá záležitost. Všechny tyhle věci jsou jako bonusy k tomu programu. Pokud nemáte teď tu celou částku k dispozici, můžete si to zvolit na splátky. Zaplatíte 1900 korun a jste v programu. A to nejlepší nakonec, že neriskujete vůbec nic. Což znamená, my vás pustíme do toho programu, jedete, děláte terapie, imaginace, neurolingvistické programování a v momentě, kdybyste měli pocit, že jste přestřelili, že na to jste nedorostli ještě, tak prostě vám vrátíme peníze zpátky, takže žádný problém, žádný risk. A taková pobídka pro ty z vás, který to stihnete do dnešní půlnoci, jste na vážkách, jste nerozhodný a říkáte si, ale jo, jdu do toho. Tak pokud dneska vám přijde znamení, které vám za chvilku ukážu, vstoupíte do NeuroRestartu Emoce, dostanete oxytocin. Já teď poprosím kameru, aby zabrala, co to je oxytocin. Je to vidět, Petře? Plus minus, tady je oxytocin, the science of human attraction, což znamená věda lidské přitažlivosti. Oxytocin je látka, která se jmenuje neuromodulátor a její vyplavování z mozku má za následek větší přilnutí, větší důvěru. Sám důvěru sám v sebe i důvěru v okolí. Je to vlastně hormon důvěry, oxytocin. A proč vlastně tady dáváme takovýhle bonus? Protože tohle je chemický oxytocin a funguje jako parfém, jako oxytocinový parfém. Je to poměrně drahá věc, tahle lahvička stojí kolem 1400-1500 korun a pro ty z vás, kteří vstoupíte do dnešní půlnoci, ho máte jako bonus. A je to záležitost, kdy máte doopravdy i vědu, která vám ta science, ta věda, která vám pomůže na té cestě k tomu uvěření a uchopení vlastního potenciálu. Jsou tam i energetické nahrávky, informační nahrávky v celém NeuroRestartu, protože my jedeme i technologické věci, které to celé urychlují. Jedeme v technologiích. Takže přátelé, tohle všechno můžete získat, ztratit nemůžete nic. Takže vítejte, zítra je nultý den, můžete vstupovat do pondělí, do půlnoci. Jo? Do půlnoci, protože v úterý ráno začínáme 21 denní jízdu, ale ty, kteří to stihnete do půlnoci dneska, máte ještě oxytocin ke všem těm bonusům. A teď ten experiment, který máme rádi, prosím vás, jděte do knihovny zase nebo do knihkupectví, levou rukou vytáhněte nějakou knížku, formulujte si v hlavě otázku, mám jít do NeuroRestartu Emoce, může mi to něco přinést, mám jít nebo co?
levou rukou zašátejte. V knihovně vytáhněte náhodně, takzvaně synchronně, nalistujte, zapíchněte prst levé ruky, přečtěte si odstavec, bude tam nějaké poselství pro vás a rozhodněte se. V každém případě všechny tyhle věci jsou v pravý čas na pravém místě. My nemáme ani zájem, ani schopnosti vás na dálku ovlivnit. Hodně jsem se teď nasmál, hodně lidí mě přisuzuje až démonské schopnosti, že jsem schopen někomu vymýt mozek bez jeho souhlasu. Je to asi tak. Vy si potřebujete uklízet, emočně uklízet. Monika je emoční uklízečka, jo? Máme krásně rozdělený tady. Jo? Emoce uklízí, já je vymejvám. Jo? Ale pozor, je to něco, jakože hodně lidí říká, není ten neurodestar o vymývání mozku? Je, přátelé, vy si ho vymyjete krásně sami, protože ten bordel, který tam je, musí prostě ven. Ale pozor, důležitý je, že vy jste ten, který drží klíče. Jo? Pokud prostě otevřete, tak se vám to může stát. A vy si sami uklidíte, jo? My nebudeme vám tam uklízet, to zas ne. My vám dáme perfektní jako nástroje, budeme vám šlapat na záda, abyste to dělali, ty akce, a vy uvidíte zázraky ve svém životě. Jak půjdete rychle, někdo je speedy, dá to 21 dní, extrémně rychle. Někdo potřebuje díl času, protože je doživotní ten přístup za tu cenu, je na vás. Přátelé, udělejte svoje rozhodnutí, kdo vstoupí do dnešní půlnoci, má oxytocin, a my se teď podíváme na Raduzu. Já se extrémně těším na ty nový lidi, jo, který tam budou. Ano, víme, mikrofon. A který tam budou. Já, přátelé, teď předávám slovo Monice a Monika uvede i Raduzu. Přátelé, já jsem se moc těšila na rozhovor s Raduzou a my vám ho pustíme ze záznamu z jednoho prostého důvodu. Raduza jede turné a my jsme opravdu uzmuli 20 minut jejího času. A 21. Tak 21 minut jejího času a měli jsme šanci s ní vést rozhovor a můžu říct, že má velmi podobné téma, jako má Suky. Protože aha, ona opravdu říká, že prostě všechny věci se dějí, má velmi zajímavé názory na naši planetu a já myslím, že už nic nebrání tomu, abyste si ten rozhovor poslechli a zároveň si mohli zasoutěžit o vstupenky na její koncert, který je příští pondělí 16.6. o 20 hodin v divadle Kalich. A můžete získat, 3 z vás mohou získat vstupenky pro 2 lidi, takže těšte možná se. Možná, Moni, teď vyhlaš tu soutěž, mm-hmm, protože necháme to dojet, ten záznam, a pak vyrozumíme ty výherce, tak abyste se mohli dívat hezky ze záznamu, už to nic nerušila, žádná bouřka a už se rozloučíme, mm-hmm, pro dnešek. Raduza bude o tom hovořit v posledním vstupu, takže máte náskok. A ta soutěžní otázka zní, jak se jmenuje její sbírka, jak mě opravila její písanka, pohádek pro děti. Mm-hmm. Takže můžete se dívat, dívejte se hezky, Raduza, a poslední vlastně VIP host živého vysílání Neurodestart Emoce. Děkujeme, tímto zavíráme brány do dnešní půlnoci s bonusem, oxytocinem, do pondělí do půlnoci se jsou brány otevřeny, v půlnoci se zavřou, v úterý vyplouvá loď Neurodestart Emoce, udělejte svoje rozhodnutí a my se na vás těšíme. Moni, těšíš se taky na ně? Já se moc těším, protože mám radost, že budu moc s vámi pracovat a skutečně jako budem sice na vás tlačit, nicméně ty výsledky, vím, co to dělá, úplně to se mnou vibruje. A já se taky děsně těším na to, nebo jsem úplně nadšenej, jak to přesně ta energie proudí a ty nový příběhy, ty nový lidi. A víš, co jsem taky nadšenej, že v dnešní době, kdy vlastně jako hodně takových těch jakoby kurzů, jo, kdy prostě jako já ti něco ukážu, jak udělat tohle, tamto, ta přehršel, jo, kdy opravdu mi to hlava nebere. Já vím, jako těch mailů je hodně a prostě těch příspěvků, vás jsou tisíce v Neurodestartu, to nás obrovsky těší, protože to znamená, že to opravdu funguje a tohle není jakýsi další onlineový kurz, tohle je první třída, to je raketa, to je Neurodestart. Takže přátelé, užijte si Raduzu a těšíme se na vás. Ahoj. Mějte se hezky a díky za důvěru. Prší, choulím se do... Zalesknou se
světla na chodníku jak pětka na věčnou oplátku. Raduzo, já jsem moc ráda, že jste přijala naše pozvání a že můžu s vámi vést rozhovor v rámci našeho projektu Neurorestart Emoce. A právě u vás se mi líbí, že vy skutečně žijete těmi pocity, jako oni se vám dějí vlastně. Já si především myslím, že to musíme jít v rovnováze, že člověk nemůže se chovat jenom racionálně nebo jenom emocionálně. Samozřejmě u každého je to namíchaný jinak a u každého něco převažuje. Já se pohybuju v prostředí, kde jsme všichni magoři, protože všichni něco tvoříme a žádný normální člověk psychiatricky v pořádku netvoří. Tvoříme jenom my, magoři a blázni, takže já se pohybuju mezi lidma, který s těma emocema pracují a který si jim nějak nevyhýmají, a naopak řekla bych, že máme ty emoce trošku přebujelé. Musí to být v rovnováze. Samozřejmě, když ty emoce převažují, tak je to krásné na tom jevišti a je to krásné pro tu tvorbu, ale pro obyčejný život je to prostě nepoužitelné. Protože když jdete na poštu a rozpláčete se tam, protože musíte platit složenku. Ale těch lidí je hodně, věřte tomu. Tak to asi není příliš praktické. Studený nohy schovám doma pod peřinou a ráno kafe dám si hustý jako tér. Přežiju tuhle neděli tak jako každou jinou. Na koho slovo padne, ten je solitér. Já mám pocit, když jsem koukala na tu vaši kariéru, nebo jakým způsobem jde ta vaše profesní dráha, tak mám takový pocit, že si plníte svůj sen, nebo že umíte jít plně za svým cílem. Nemáte sny? Já vůbec nemám žádný sny. Tak jak se to dělá, být takhle relativně úspěšnou? Prostě skvělý! To je blbost, se jako vytýčit, až mi bude 30, tak budu mít takovýho makovýho manžela, tolik a tolik dětí, takový auto, takový barák a v kariéře budu tak a tak a budu mít tolik a tolik desek, to prostě nejde, to nejde. Já si myslím, že nejen v hudbě, ale že ve všem člověk musí to dělat prostě proto, že to dělá rád a jestliže to dělá proto, že chce dosáhnout úspěchu, tak se mu to samozřejmě může podařit, ale moje zkušenost je taková, že se to většinou nepodaří a nebo sice je zatím takový ten, jak já říkám, objektivní úspěch, že jako má to uznání té společnosti, ale není v tom ten faktický úspěch, není v tom ten posun osobnosti a není v tom žádná nová cesta. A měla jste nějaké životní etapy, které byly nahoru, dolů, nebo kdy jste si říkala, jako tak teď musím udělat změnu rozcestníka do jiným směrem? Já myslím, že každý má různé životní etapy, tak už jenom ten věk způsobuje různé životní oddíly, člověk se jinak cítí, když je mu 10, jinak když je mu 15, jinak když je mu 25, 35, 45, takže to samozřejmě ten život nějak rozděluje a potom taky to, co se tak jako přiházívá, ty smrti, příchody, odchody, ztráty a nálezy. Co jste nalezla v poslední době? No, že nemůžu být šťastná, když nemůžu dělat to, co mám ráda, když nemůžu tvořit, když nemůžu být s dětma, když nemůžu střílet z luku, jsou to prostě všechno věci, které potřebuju dělat, abych byla relativně šťastná, protože já tvrdím, že dokonale šťastný člověk být nemůže, protože to by musel vypnout ten svět, musel by vypnout to všechno utrpení, které na tom světě je. A když je dokonale šťastný, tak buď to umí vypnout, nebo to nevidí. A když je člověk vnímavý, tak se od toho asi nedokáže odpojit v žádném okamžiku, čili dokonalý štěstí, myslím, jako na tomhle světě neexistuje, ale takový to relativní štěstí, jakože se raduju z toho, že jsem zasáhla terč, nebo že jsem napsala písničku, nebo že můj dyslektický syn přečetl knihu, tak to se raduji. Zvonil se vínem, minem, senem, jinem, jako ty mě nemá nikdo rád. Bůh na zem hvězdu shodil, když po nebi chodil, teď si můžu něco přát. Papírový draky, slunce, hory, mraky, umět chtít to, co mám. Poznat, když se míním, opustit v tu chvíli pro neznámé to, co znám. Vy jste říkala, že byste nemohla být bez tvorby a jako řada lidí si myslí, že třeba je jednoduché tvořit, že ty písničky jako přijdou to takhle je, z hůry. Tak no? Jak vám to chodí z hůry? No, z hůry. A jak komunikujete s hůrou? Jako napsat písničku je jednoduchý, těžký je vymyslet, o čem má být.
Když prostě si v té hlavě to sesumírujou, ať už je to příběh nebo písnička, tak pak už se jenom sednu a napíšu to. To už je prostě práce třeba na 4, 5, 6 hodin, ale vymyslet to trvá. Třeba to poslední album jsem vymýšlela, tu myšlenku jsem vlastně v hlavě měla zhruba 10 let. A pak jsem to teda napsala za půl roku, všechny ty povídky i ty písničky, ale 10 let jsem vlastně přemýšlela o tom, o čem to bude a jak to bude. Deska se jmenuje Maraton příběh běžce a je to teda spojení literatury a hudby. Napsala jsem 16 povídek, ke každý povídce písničku a ty povídky spojuje osoba, nebo osoba, je to jedna duše, která se rodí z jednoho těla do druhého. Jak už to tak v těch dějinách bývá, vždycky se narodí do nějaký bitvy nebo války a prožívají v nejrůznějších tělesných nádobách. Ať už jako kůň, nebo krysa, blecha, žena, muže, dítě, pes. A pokaždý se z toho života odnese nějakou zkušenost a nahlíží na ty váleční konflikty a na tu lidskou dravost a na tu podstatu toho světa prostě z různých úhlů. Už jen kousek tam za cesty ohyb, musejí doběhnout mé nohy, ať věnce pletou, ať skráně zdobí tomu, kdo vítězství dobil. Už slyším šum křídel všech sov, které sedí na tvém bílém rameni, až vyslovím ta správná z milionů slov, svážím rty. Dělala rozhovor s Jakubem Wagnerem a ptala jsem se ho o jeho cestách, co slyší za hudbu v pralese. Tak jak vy slyšíte hudbu? Jak vnímáte třeba hudbu přírody? Jestli ji vnímáte vůbec? No tak to je nejkrásnější hudba. Tam to jako nic dokonalejšího samozřejmě není, když slyšíte šumění větru nebo praskot větví, který padají, nebo někdy, když praští sníh, někdy mrzne tak, že ty listy na těch stromech tak jako křehnou a je to slyšet, že to tak jako šustok super. Tak to, nebo řeka, vodopád, to je nejkrásnější hudba, kterou člověk asi těžko může napodobit, ale zase ta hudba, kterou produkuje člověk, vědomně přináší nějaký nezdělitelný asi emoce, který jiným způsobem se sdělit než přes to umění nedají. Takže rozdíl asi je v tom, že ten kos krásný, který zpívá, tak nevím, ale myslím si, že to nejspíš neví, že je tak prostě od přírody nadán a nedělá to vědomě, když to operní pěvkyně to ví, vědomě na tom pracuje a snaží se teda nějak ty emoce předávat, ale samozřejmě zpěv kosa nebo slavíka může taky v posluchači způsobit emocionální revoluci. A jak se to stane, že se stanete písničkářkou? No, já nevím. Já jsem to nechtěla. Ale tak jsem se tak stala. No. Máte nějaký vzory? Ne. Nemám žádný vzory, protože mě vždycky všichni připadali tak strašně dobrý, že bych se jim nikdy nemohla přiblížit. Takže já jsem se nikdy ani neučila cizí písničky, kromě lidových. Nikdy jsem ani se nechtěla nikomu podobat, protože mě připadalo, že toho nikdy nemůžu dosáhnout. Jaký máte nejradší nástroj? Vy hrajete na mnoho nástrojů, tak volíte si to třeba podle nálady? No určitě. Určitě podle nálady, taky podle fyzických sil v tu danou chvíli, ale jako úplně nejradši mám žestový nástroje. To jsou pozouny, trumpety, lesní rohy, tuby a tak. A máte oblíbenou, jaká je vaše nejoblíbenější písnička z vašeho repertoáru? Nemám žádnou nejoblíbenější. Jsou mi všechny stejně jedno. Tak je to vaše tvorba, tak je to vaše vyjádření. Je to úplně jedno. Je to úplně jedno a nemají vůbec žádnou cenu ani žádnou hodnotu než to, že mě to dělá dobře. A to, že to dělá dobře ještě někomu jinému, případně to je bonus. Ale rozhodně se teda nesnažím spasit žádný svět, já se snažím spasit sebe a je to pro moje duševní zdraví.
A rozhodně tomu nepřikládám žádnou váhu, protože prostě takhle lusknete a je to pryč, zmizí to. Nikdo to nebude znát, poslouchat, rozumět tomu. Za chvíli. Zítra. Vy jste říkala, že nechcete spasit svět a zároveň jste říkala, že komunikujete z hůry. Tak jak vnímáte vlastně jakoby víru nebo univerzum? No tak já nejsem moc zbabělá, takže nejsem něcistka, netvrdím, že existuje něco, tvrdím, že podstatou světa je Bůh. A ať už byl stvořen jakkoliv, ať už se tedy vyvíjel podle Darwina, tak i to, podle mého názoru, se stalo, protože to tak Bůh chtěl. Ale nejsem si jistá, jestli my lidi se tady nespůsobujeme opravdu zbytečným peklem. Že tou podstatou toho světa je opravdu agresivita, že aby jeden přežil, tak musí druhýho zničit. I ty rostliny, když se zasázíte, prostě semínka, dáte na okno, tak jedna přes druhou, když vyrostou, se plazej, aby měla víc světla než tam ta druhá. I ty rostliny žijou na půdě, která je z mrtvých těl, čili jako tou podstatou toho světa je agresivita, konec konců taky něco musíme jíst, že? Ale připadá mi, že to zbytečně... Jak to řekla, že to činíme zbytečně krutým, jo? Že zabijíme víc zvířat, než sníme, zabíráme větší území, než dokážeme obydlet, máme víc věcí, než potřebujeme, že jsme nenasytní. A myslíte, že z toho je cesta ven? No to si nemyslím. To si opravdu nemyslím, protože opravdu, pokud všechny bytosti, které žijou na této planetě, nebudou schopni žít z prány, tak jak tomu zamezit? To se nedá zamezit. Všichni chtějí jíst, i zvířata, i lidi, a všichni chtějí někde žít. A mně se ještě líbila ta věc, že vy říkáte, že žijete vlastně. To znamená, plánujete? Nebo... Ne. Prostě opravdu tady. No tak jako takhle, já si třeba naplánuju, že zítra poraju zahradu a zasázím cukety, ale že by, nebo teďka třeba už jako vím, o čem bude moje deska už další, takže už ji píšu, ale to není jako, že bych si to plánovala, prostě co mi to tak děje, tak to dělám. Rozhodně neplánuju, o čem budou moje děti, nebo že zůstanu na jednom místě do konce života, to vůbec neplánuju. Slova, kdybyste měla říct lidem třeba jednoduše, co jakoby nějaký v úzovkách recept pro ten, jak se změnit život, nebo jaký třeba jinou cestou, jak najít někde nějaký život. Jak změnit život, když chcete změnit život, tak ho prostě změňte. Věřte tomu, že mnoho jich to neumí, tak zkuste. Jak neumí, já to nechápu. Když něco chci, tak jdu a udělám to. Já musím říct, že v mém životě není ani jedna věc, o které bych si říkala, to jsem měla udělat. Já jsem vždycky šla a udělala jsem to. Spíše spousta věcí, o kterých si říkám, že jsem je fakt jako dělat nemusela. Ale prostě jako jdu a zkusím to. Ne, samozřejmě ne vždy se to povede. V mém životě je mnoho krachů a mnoho velmi nezdařených rozhodnutí a nepovedených cest a omylů. Ale není nic, o čem bych říkala, že jsem to chtěla zkusit a nezkusila jsem to. Všecko jsem zkusila. Všecko, co jsem chtěla. Takže je to v podstatě o tom, pokud něco chceš, udělej to, je vlastně ale do nějaké čtyři. Teď, tady a teď. Ne. Teď, protože zítra není. Neexistuje. Zítra neexistuje. Ve vteřině sem spadne meteorit a jsme všichni mrtví. A co pak, jako? Tak si budu říkat, že zítra dojdu za mámou a řeknu, že jí mám ráda, nebo... Nebo že odejdu od muže, který mě trápí, nebo že si koupím nový boty, když jsem si nekoupila 20 let, nebo začnu střílet z luku, upeču bábovku. Zítra není. Není ani včera. Včera už je pryč, to už není. To, ten začátek, kdy jsme spolu my dvě začali mluvit, to už není. Ano.
To už je pryč, to už nezměníte, co jsem řekla, už nezměním. Nic z toho, co jsem udělala, nezměním. Jediné, co můžu pro svou budoucnost udělat, je to, že budu radostně dělat to, co mě těší. Tak samozřejmě, že musím třeba zaplatit daně, což mě nějak zvlášť netěší, ale jinak prostě dělám to především to, co mě těší. No. Já myslím, že je to skvělý. Raduzo, já děkuji za naše povídání. Děkuji, že jste mohla nakouknout k nám pod pokličku do Neurorestartu Emoce. To nakoukněte a ukažte vaše CDčko. Já se těším na přečtení. Nejím maso a mám bezlepkovou dietu, takže určitě tam. Takže to tam najdete něco určitě. Spoustu inspirací. No, já vždycky chodím na svoje webové stránky, abych se dozvěděla, kdy hraju, ale protože tamhle sedí moje milá paní manažerka, tak vím, že hraju 16.6. v divadle Kalich. Je to tak? 16.6. v divadle Kalich. Slunce mě trhá a já nebe prosím, nech mě z květu vypít aspoň kapku rosy. Nohy tepou zem a běží, Bůh ví kudy, je mi navždy nesen věčný kurýr. Už slyším šum křídel všech sov, které vzlétly nad tvůj bílý chrám. A nebe žhne jak rozpálený kov, stojím sám u aténských bran. Thank you.